městská policie Praha. Dobrý den, prosím vás, zastávky tramvajový hlavní nádraží, jak je tam parčík, tak tam je nějaká skupinka feťáků a jeden tam máchá nějakou pistolí. Má v ruce nějakou zbraň. Jo, dobře, Strastra město. 156 zastávky tramvají hlavní nádraží, směr Žižku, parčíku, skupina narkomanů a jeden z nich se tam pohybuje a máchá kolem sebe pistolí. Příjem. 31. Takže prosím tě, tady jsou zbraní, je to plastová zbraň. Takže my jsme přišli, oni tady seděli, jich tady pomalu 10 asi, a ten jeden měl tu kuličkovku schovanou v batohu, samozřejmě přiznal se k tomu, že tady s ní máchal, ale jenom tady v té skupince a oni se 40 metrů od té zastávky v tom parku. Se chováte tak, že jedete na záchytku? Ne, nejedu na záchytku. Jedete, pojďte. Nejedu na záchytku, protože... Pojďte si nastoupit. Mám zavolat stát nějaký. Pojďte si nastoupit. Ne! Co děláte? Dejte ruce za záda. Co děláte tyhle? Dejte nohy pod sebe. Já jsem hodně prvěč. Pojďte nahoru. Já v pohodě, já jsem hodně prvěč. Proč mi takhle jdou? Pane Bože. A vítali to na tom, kde ten člověk zůstal.